Dámy a páni, asi tam u dalšího dílu Zaklínače Troječky divokého honu. A my jsme minule zachránili tady tohle šourka. A dneska konečně, snad teda konečně, zabijeme toho obra, vládce Undviku, takže teďka jdeme překročit jezero. A jo, sleduji lodní stopu pomocí zaklínačských smyslů. To asi nic, protože pořád děláme, i kdyby tady tuhle část questu, kdy jsme tady s ním a my ho asi pravděpodobně musíme někam dovízt, nebo už jdeme rovnou zatím Hjalmarem, jedno z toho, já počítám s tím, že my buď to prostě s tím dojdeme za tím Hjalmarem, anebo prostě ho někam zavedeme, vrátíme se na tu lodní stopu a tam dojdeme za tím Hjalmarem, jedno z toho. A kde ono to jezero vůbec je, kam my musíme jít? Počkej. Sleduj lodní stopu. Prozkoumej rozvaliny. Překroč jezero. Nebylo by jednodušší se tady prostě portnout sem? A on se portne se mnou, to bych s tím celkem vyjebal, bych řekl. Já to zkusím. Jestli to tak bude fungovat. To by byl podíl jak prase. Tak, portneme se sem a bude tu se mnou. Je tu se mnou? Nebo tam zůstal? Jo, on je tu se mnou. Paráda, tak tady to jenom vlastně ujedem na klepně. Protože tady nám žádný nebezpečí by hrozit nemělo. A dojedeme na jezero, no. Na jezero. Dojedeme do té vesnice. Kam teda s ním musíme jít, ale mě to tady neukazujou tečky, takže já budu poněkud zmaten. Vládce Undviku. Tady vidíme horu, takže já to budu muset nějak tady vzít. Tady to. Ne, takže mi to jezero fakt bude muset překročit. Myslím, že vývojáři si asi tak nějak mysleli, že tady budou nějací takový podělávači jak já. A proto tady ten most zrušili. Teda. Proto tady ten most zrušili a tím pádem vy opravdu musíte překročit to jezero. Kurva, no nevadí, aspoň jste se dozvěděli, že tady ma to opravdu nepůjde. Tak jo, tak portneme se zpátky a překročíme to jezero. Doufám, že nám nechcípne do té doby ten kokůtek, to by bylo krajně nepříjemné. Tak, a máme tady na tom jezeru nějakou loď nebo něco? Tady není žádná loď. To bude muset nějak objet složitě. Typuju, že takhle. Buď to takhle. A nebo takhle. Uvidíme. A tak ono to je asi jedno. Už nám to ukazuje tečky dokonce. No, už nám to ukazuje. Tu kratší cestu. Takže jedem. Ale my s ním musíme jít pěšky. To jako nepřipadá v úvahu jedna koni, jo? To je jako špatně. Ale ne, on za náma běží. On za náma normálně běží. Tak a tady jsme na tom rozcestí. Tady jsme na tom rozcestí a buď to můžeme jít tady, jo, takže musíme. Sorry teďka, asi mě máte za kokota, ale já se moc špatně orientuju takhle v mapách, jo dobrý, jedu správně. Tak, vezmeme to po téhle cestě. Odpočni. A tady jsme jak kdyby, tady jsme na tom mostě. Jo, tady bychom dál sledovali ty stopy.
Ale to my dělat nebudeme, my jdeme dál. Tak a teďka... Jo, teďka už je to jenom tady pořád rovně. Dobře. Počkej, znovu, tohle je na mě moc složitý. Doprava. Takže tady. Tady? Ne, teďka zazidu na opačnou stranu. Mhm, super, otoč to. Klepno, otoč to. Otoč to. A tady pojedem. Tady pojedem. Dobrý, super. A tady to musíme asi vyšplhat pravděpodobně. Tady už vidím šplhací ty. Šplhací... ne, ani hovno. Takže tady to musíme vyběhnout. Jo, tady to musíme vyběhnout a tady to vyšplhat. Hej, kdo by dělal cestu tady na takové hoře debilní? Mě poser. Dobré. Tady je co? Tady je co? Jo, tak tohle to... to je jiný quest, ale můžeme ho splnit. To je to o knedlících a mečích. Uvidíme, jestli ho zabiju, toho trola. Jestli na něho budu mít o 4 levely vyšší než já. A on by mi mohl pomoct dokonce. Já si toho trola tady s dovolením jenom zabiju. A potom... Potom se tu vrátíme. Jak ten úkol budeme plnit. Dobré. Ne, to není mistři zbrojíři, to není o knedlících a mečích. Tak. Já to přepínat nebudu, potom se tu vrátím, já jsem si toho trola jenom zabil, aby nebyly nějaké problémy potom. I když oni by stejně nebyli. Tak jak tady vede ta cesta, skrz tu jeskyni, no my bychom skrz tu jeskyni stejně museli jít. Takže je dobře, že jsme si ho zabili. Je dobře, že jsme si toho trola zabili. Tak a teďka jako kam? Teďka jsme... No kousek od toho, ale tady ten... Tady je most v píči. Tady je most v píči. Tady to bude muset nějak prolíst přes ten barák. A tady nám skočila cutscéna. Ale Hjalmara tu nie ma. Szukajmy dalej, na pewno tędy przechodził. Ta nám vyběhli zmrdí. Počkej tady a já se o ně postarám, jo? Nechoď k ním hlavně. Jo, nechoď k ním. Oni budou vybuchovat teďka. Dobrý, děkujeme. Tak a pojď. Pojď. Schovej meč, Geralte. Schovej meč. Už jenom 170 stop. To by jsme měli zvládnout. Překroč jezero, najdi Hjalmara. Já nejdřív jdu ale překročit jezero, kamaráde. Aby jsme tam toho kokota dovedli a pak se o něho nemuseli starat. Protože on nám pak samozřejmě chcípne a bude nám k hovnu, že jsme ho zachraňovali. Ježíš ne, tady už ječijou ty muchy pojebaný. Jak jsem to říkal v minulé epizodě, komáři? Nebo něco? Komáři nebo muchy. Jedno z toho jsem říkal. Tak, jsme tady. Tak a ještě jedna tu je. Siréna. Ne, jich je tam víc, ale... S jednou očividně bojujeme.
Já na ně zkusím použít kuši, ale to se mi moc nevyplácí, když tu kuši použiju. Mám zkušenost, že ta kuše je dobrá jenom na jeden quest a celkově je to tady pak hovnu. Ale hodně lidí to používá, to vím, že hodně lidí to používá, ale já jsem se s tím nikdy nemohl trefit, s tou kuší. No, vlastně na dva questy, ještě na toho Griffa, na začátku hry je to dobrý, ta kuše. Jo, teďka jsem mu trefil, nice. Teďka jsem mu trefil. Ty vole, já než jsem k ní doběhl, tak ona... Ach jo. Ještě žádný nekonečno šípek. Dobré, máme to. Pewny, że nie żyjesz. Gdzie się podziewałeś? Ceres popłynęła na Speaker Rock. Sama. A ty nie mogłeś zaczekać? Musiałeś wymknąć się na wyprawę, jakbyś się bał, że ktoś ci ukradnie tego giganta. Ceres się zgłosiła? I co, pewnie wolałbyś płynąć z nią? Chciałbym przynajmniej móc zdecydować. Czekaj. Jeszcze ci nie podziękowałem, Geralcie z Rivii. Nigdy nie zapomnę, żeś mi przyszedł z pomocą. Ty mnie znasz? Znasz mnie? Bardowie śpiewają u nas pieśni o tobie. No i ojciec mi opowiadał o twoich przygodach, kiedy byłem mały. Mówił, nie tylko wiedźmini zostają bohaterami, a dla chłopaka ze Skellige słona bryza i zimna woda to najlepsze eliksiry. Czyli ta pieśń o wiedźminie i czarodziejce to o tobie, Geralt? Cóż... gdzie jest zbytek twojej posadki? Gdzie reszta twojej drużyny? Musieliśmy się przebić przez gniazdo syren, żeby tu dotrzeć. Po walce nad jeziorem została nas tylko garstka. A teraz trzech. Leif nieźle oberwał, trzeba go będzie opatrzyć. On nie żyje. Co? Nie, tylko stracił przytomność. Sporo krwi z niego wytoczyły. On nie żyje, znam się na tym. Przysiągł na kości swoich przodków, że zatopi ten miecz w sercu giganta. Idziesz ze mną? Głupie pytanie. Geralt, dołącz do nas. Takže tímto se nám zrušily dvě cesty a to sleduj tam stopy o té lodi a prozkoumej rozvaliny. Tímto jsme vlastně Hjalmara našli a tím pádem už tam to nemusíme dělat. Takže oni jsou tady v podstatě tři cesty, jak ho najít. Buď to jít po těch stopách, po kterých jsme šli, nebo jít na druhou stranu, nebo jít prozkoumat ty rozvaliny. Aha, takže tak. Já jsem právě, když jsem hrál poprvé Zaklínače, tak jsem šel jinou cestou. Tak aspoň jsem si tady našel lučešníka a objevil jsem nový způsob, jak udělat tuhle misi. Protože předtím jsem to jel úplně bez pomocníka. Co tak vím, co si pamatuju. Geralt, pomóż mi to rozwalić. Tędy na pewno dostaniemy się do jaskini giganta. Proč to nerozbije Ardem? Osłaniam cię. Ustawię się tak, żeby mieć giganta na widoku. Proč to neprorazil Ardem? O, tady je zlato, tady kdyby se šlo těžit, tak jsme tak bohatí. Ale tak to nás tady nenapadne, že? Najdi cestu do Obrova doupěte, však tady má asi důl, ne? Do Obrova doupěte. Asi jsme blízko, no. Počkej, já si doplním životy, protože já vím, jak to tady bývá. Syrové maso asi jest nebudem, Geralte, co? To by nebyl úplně dobrý nápad, kdyby jsme jedli syrové maso. Dáme si radši sušené ovoce, to bude lepší, co? Co ty na to? A ještě láhev vody si dej a bude to dobrý. Tak.
Hej, szybko! Wypuśćcie mnie, zanim się obudzi! Klucz na pewno gdzieś tu jest. Nie, czekaj. Wiesz, jak nazywają Wigiego? Pomyleniec. I nie bez przyczyny. Lepiej niech posiedzi w klatce, zanim nie skończymy z gigantem. Co? Zdurniałeś, Ankreid? Myślałem, że to twój druh. Tak, i dlatego wiem, do czego jest zdolny. O, oswobodzimy ho. Wypuśćmy go. W walce z gigantem dodatkowy miecz na pewno się przyda. Nawet jeśli będzie nim wymachiwał wariat. Słyszałem to, Ankreid. Wypuśćcie mnie natychmiast. Poczekaj tu, a ja znajdę klucz. Tak, gdzie spi ten obr? Tam je ten náš. Já nevím, kde ten obr spí. Já bych ho nechtěl zbudit, protože... Spoiler! Když ho zbudíte, tak ono zabije. Tady? Že by to bylo? Piču! Se zbudil, no prdele! Tak máme po něm. Kurva drát. On spal zrovna tam, kam jsem šel. Ach jo. Tak pojď. Není to kyklop, je to klasický obr. Kurva, já jsem ho nechtěl zabít. Já jsem ho nechtěl mít mrtvýho. Já jsem jenom kokor a neviděl jsem ho, kde on je. Tak máme aspoň tady toho lučišníka. Ten se bude hodit. On by nám pomohl tady s tím obrem potom. To ti moc nevyšlo, kamaráde. Nefunguje na něho kven? Že bychom ho jak kdyby ojebali? Co? Ne, ani hovno. Počkej, kven, axi, já jsem kokot. Tak máme teďka aspoň obranu. Může nás jednou dimnout. A já jsem chtěl axi. Já jsem chtěl axi a chtěl jsem ještě vlaštovku. Jo, ho to omráčí. To je kokot. Dobře, dobře. Ale igni samozřejmě se vyplatí mnohokrát víc. Kokoti tam stáli vzadu a všechno jsem zase udělal já, ten si jednou sekl do břicha, kokot. Bědný Viki. Třeba go bylo vypustit. Nevím tě. Viki byl nepředvídatelný. Jak go znám, od razu rzucił by się na giganta s pięściami. A vtedy wszyscy moglibyśmy nie przeżyć tej walki. Dzięki za pomoc, Biały Wilku. Dopilnuję, żeby Skaldowie ułożyli pieśń o Geralcie, zabójcy giganta. Veškerá sláva pramení ze zabití toho obra by měla patřit tobě. Hjalmar, zabójca giganta, brzmí lepiej. To twoja wyprawa. I tobie należy się chwała. Masz rację. Chodźmy stąd. Chci se tady ještě porozhlédnout. Budeme tady ještě chtět být? No, tady už asi další vedlejšáky. Můžem udělat ten vedlejšák. Ty mistři zbrojíři. To je dobrý nápad. Chci se tu ještě rozejřeť. V takým razie spotkajme se na pláži při porcie. Já si ještě udělám část tady toho úkolu, kdy si vyzvednu ty věci z tamté trolí jeskyně. To je dost dobrý nápad, protože máme ještě dost času a myslím si, že pak bychom mohli ještě klidně nějaký další vedlejšák udělat. Tak, kde to máme? Knedlících a mečích mistři zbrojíři. Takže chudáka jsme tu zabili. Ale máme za obra 3 kila, což se rozhodně vyplatí. A máme nový vedlejšák, královský gambit.
Láhe vody. A tady by byl ten klíč. Pozdě. Ale tady je to tak debilně udělaný, že vy když stojíte u té jeho klece, tak vidíte tady, kde to bylo. Tady někde vidíte tu bednu, tuhle bednu, vy k ní přijdete a myslíte si, že tam je ten klíč a loop a je po, a potom vigim. A přitom ta bedna je až tam, máme tady skelíkskou, skelíkský gambeson. Tady tohle. Plus 6, nice, berem. Proč to neřekl hned? Akorát je tady trochu jiný obrázek. Nevadí. Já jsem level 22 a mám na sobě zbroj na level 15. Ostuda. No nic, tady končí vstup do jeskyně. A jdeme na to kovářské nářadí. A to bylo... Tam se dá portnout. Nice, tak se tam portnem, stopro. Protože koho by to bavilo... Koho by to bavilo tam chodit furt jako kot, když se můžete portnout. Tak to nám moc toho vládce Unviku nezbývalo, to jsme mohli klidně udělat ještě v té minulé epizodě, ale... To zas by to bylo dost dlouhý a já jsem samozřejmě nevěděl, jak dlouhý to ještě bude, když jsem si zvolil tu cestu tím, že zachráním tam toho lučišníka. Tak. Kerej parchan se mi tu zabydlel. Ne, on buchne. Počkej, ono to je o jeskyni vedle? WTF? Jak to může být o jeskyni vedle? Ono se tam asi jde touhle jeskyní pravděpodobně. Že? To bude ono. Nebo ne? Ani hovno! Takže tady tahle jeskyně je úplně k hovnu. Sorry, já jsem zapomněl vytáhnout loď, takže jste teďka viděli pravděpodobně hovno. Jezdecké kalhoty, ukáž. Na piču. No. Vidím to tak, že splníme tady tenhle úkol a... Nebo čas, protože já na něho půjdu, až budu level 24, protože on nemá cenu celkem si ho plnit teďka, páč. Vy tu náležitou odměnu stejně neoblečete ještě. To je až potom na vyšší level. Žebřík, stříbro. Tady to můžeme uhasit. Žebřík. Jo, a tady máme to nás. Tady máme to, co my potřebujeme. To nářadí. Tady máme hornalů v roh. No. To o nich musela mluvit Johana. Ano, to o nich musela mluvit Johana. Tak a co teďka? Nebo že bychom dneska udělali kompletně ty mistře zbrojíři. To je dobrý nápad, ne? Uděláme si to rovnou celý, ty mistry zbrojíře. Tak jo, tak uděláme to rovnou celý. Sice tu náležitou odměnu potom budu nosit nějakou v inventáři, ale to by neměl být zase takový problém. To by neměl být zase takový problém, takže my se teďka portneme do Velenu. Konkrétně do Vranohradu. Proč je tady prostě tahle ukázka teďka? Když už jsem to jako asi udělal tak před 10 hodinama ve hře, ne-li víc. To je jedno. Serem na to. Oni tam na mě měli čekat na pláži, ne? A já jsem jim ujel do Velenu. A jo.
Oni tam na mě prostě čekají na pláži a já cestuju prostě na na ten, na jiný kontinent. Ach jo. Oni prostě tam na mě čekají a já cestuju na jiný kontinent. Nebo ne na kontinent, z Kelige jsou ostrovy. Ale stejně. Nelej na to, že na Skellige jsme se dostali za 1000 korun, nebo za kolik to bylo. A teďka se tady prostě jenom, se tady jenom tak portnu. No nic. Co mogę dla ciebie zrobić? Počkej. Jsou to tohle oni? Zajímavý přízvuk. Máš ciekawy akcent. Jesteś ze Skellige? Z Art Skellig. Całe dzieciństwo mieszkałam w Holmstein. Czemu wyjechałaś? Zawsze miałam dryg do kowalstwa. Całe dnie siedziałam w kuźni. Lubiłam tam wszystko. Żar, paleniska, zapach rozgrzanej stali, huk młotów. Kiedy skończyłam 17 lat, ojciec powiedział, że niczego więcej nie jest w stanie mnie nauczyć i wysłał mnie w świat, żebym doskonaliła rzemiosło. Minęło parę lat i zdobyłam szlify mistrzowskie, a potem wybuchła wojna i wylądowałam tutaj. Dobrý, ale já chci splnit ten quest. Bývaj. Nebo to musím mluvit tady s tím. Čím mohu sloužit? Jo, to musím mluvit s tímhle. Ale zaprvé prodáme mu tady tohle. Tohle to si nechám. No, to je jedno. Meče prodám u někoho jinýho. A už to stojí jenom 2 kila. Meč, který jsem mohl prodat prostě za 2 litry. Ne. Já prostě se na to vyseru a jdu bojovat s obrem a pak ten meč prodám za 2 kila. To jsem celý já. Mám to nářadí. Jakýž čas tomu byl na Undvík i znalazłem to. Nech mě kuna trąca. Vypadají jak pravdivé. Bo są prawdziwe. Spójrz na ornamenty. To autentyki. Jak ci się udało je zdobyć? Porazil jsem trola. Na tom nezáleží, hlavně, že mám. Nebylo to lehké, takže čekám dobrou cenu. Ale nebudem na ni zlý. Na tom nezáleží, hlavně, že mám. Długa historia. Może kiedyś ją opowiem, ale teraz zależy mi przede wszystkim na pancerzu. Harmoneb Grenekan, generał lejtnant 2. Armii Konnej. Witamy w naszych skromnych progach. To zaszczyt gościć taką osobistość. Słyszałem, że pan generał jest znawcą i kolekcjonerem wytworów sztuki płatnerskiej. Zgadza się. A o tobie mówią, że jesteś mistrzem. Och, zbytek łaski, naprawdę. Potrzebuję ciężkiej zbroi, odpornej na pociski przebijające. Pociski przebijające? Znaczy się bełty. Będzie ciężko, trzeba by użyć specjalnego stopu, utwardzić. Z nowymi narzędziami damy sobie radę. Pal w piecu, ja przygotuję resztę. Na wiele pozwalasz podwładnym. Rozumie pan, generale. Ciężko dziś o dobrego pomocnika. Zapraszam na zewnątrz, omówimy szczegóły, kwestie finansowe. Zawsze to samo, mam już tego dość. Tak běž pryč. A co tam moje zbroj? Czego masz dość? Tego, że wszyscy traktują mnie jak popychadło. A prawda jest taka, że te zbroje dla Nilfgaardczyka, któremu Fergus tak fachowo wchodzi w tyłek, to ja zrobię. I twój pancerz zresztą też. W takim razie czym zajmuje się Fergus? Kuje podkowy, gwoździe. Reszty nie daje mu tykać, bo nawet proste czopowanie potrafi zepsuć. Ale jak przychodzi co do czego, to on spija śmietankę. Jego nazywają mistrzem. Bo kto by uwierzył, że ludzka kobieta może być dobrym płatnerzem. Ale krasnolud Kowal to co innego. On vole má problémy, že ho neuznává Geralt. Co to bude zbroj jako? musím říct, že se tomu dá jen těžko věřit. To bys neměl dopustit. Skoro tak to wygląda, to czemu się nie postawisz? Właśnie zamierzam. Niech sam sobie robi zbroję dla Nilfgaardczyka, a ja zrobię drugą. Potem zobaczymy, która jest lepsza.
Potrzebuję tylko jednej rzeczy, której sama nie zdobędę. Może mógłbyś mi pomóc? Jasny. Żeby dobrze wykończyć zbroję, muszę ją zahartować. Zwykle stosuje się do tego olej, ale ja chcę użyć kwasu. Kikimory i archegryfy plują kwasem. Archegryfy? Znaczy gryfy smocze? Parę dni temu byli tu ludzie barona i mówili, że widzieli takiego na północ od Wrońców. Ponoć zabił kilka osób. Takhle na to. Já si myslím, že tenhle quest už bude končit, jak to tam donesem. Ale... Donesem mi to kyselinu ještě. Čili i tak bude na něho zlecenie. Równie dobrze mogę go zabić już teraz i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu. Jeśli przyniesiesz mi kwas i udowodnię, że jestem lepsza niż Fergus, będę dla ciebie pracować. Potrafię kłuć pancerze, jakich nie zdoła zrobić żaden inny zbrojmistrz. Dobrze, slečno. Já si ale vyzvednu tady questík. Gryf na Vysočině, ano. To je ten, kterýho jsme tam potkali, když jsme vlastně zvedali ty kapličky. A já si zamerituju s dovolením. Já si zamerituju do rána. Ať se mi to doplní lektvary. A půjdem získat kyselinu na arcigryfa. A tím, že mi uděláme kyselinu na arcigryfa, tak splníme i tu zakázku. Tu si potom vyzvedneme a pak bych ukončil epizodu. Máme tady ještě ten úkol vládce Undviku. Co je pěsti, Novigrad, kledicích a mečích, vysoké sásky, královský gambit. Ne, nemáme. Dobře. Tak to se tam nemusíme vracet. Zpátky na ten Undvik. To se tam nemusíme vracet. Nebo to i... Počkej, ale ten Gryf je jinde na mapě. Tak to možná... On možná to nebude, to možná bude nějaký jiný a pak bude ještě další zakázka na dalšího gryfa. Teďka to mám nějaký popletený. Ale uvidíme, třeba jo. Třeba to bude ten samej. Ježíš hoši. To se vám vyplatilo, co na mě útočit? Tak. Uvidíme, jestli to bude on ten Gryf, nebo ne. To uvidíme. Z tego zostala tylko ręka. Archegryf měl sutą kolację. To není ten, jak jsme lovili toho v Bělosadu. Tak to byl vlastně ten Gryf královský a tohle je arcigryf. Pevně je zgubil, kdy vzbíjal se do lotu. Može má hnízdo gdzieś poblížu. Hnízdo nedaleko. No, já bych si typl, že bude tady na kopci, Geralte. Ty vole, já si teďka fakt vůbec, já se podívám s dovolením na mapu. Já si fakt nejsem vůbec jistý, jestli to je on. Ale ne, to je pičovina, však ten... On ten Gryf byl někde tady, ten, který po nás šel, když jsme šli na tu kapličku, tak tohle bude asi jiný. Tak mi potom asi budeme lovit toho, potom zase v nějakým dalším questu toho dalšího Gryfa. Asi jo. Ten je pěkně načernalej. Proč se to nemůže trefit? Ty kokot. Ty vole. Hohoho. Tak to jsem nečekal, že mi tolik dá. Já jsem čekal, že jedna ranka tak 16 na život, no 16 na 8 na života. A... On mi ubral celý, tak tohle bude,
Tohle bude poměrně složitější, než jsem čekal. Ale snad teda to půjde. Wow, to jsem nečekal, že bude tak silný, ale tak on je o 4 levely vyšší než já, to už je asi jak, tak nějak pochopitelný, že bude mít větší sílu. Takže šup, hrom. Louč si vytáhni. To je debil. Já nemám. Už mám. Dobré, je po něm. Tak. Jak teďka vezmu, ale... Jo, dobrý. Kurva, vem to. Neser. Dobrý. Tak, zanese mi kyselinu. Pojedeme přes les, protože myslím si, že je to poměrně zbytečný, aby jsme jeli po cestě nějaké hlavní, když můžeme přes les. Jo, ono to je hnedka tady, ten Vranohrad. Super. Tak z velice krátké epizodky se nám, jak už to bývá, stala velice dlouhá, protože já jsem nepočítal s tím, že ten obr bude tak krátkej quest, krátkej v uvozovkách. A pak jsem nečekal, že ti mistři zbrojíři, že to bude takhle dlouhé. Já jsem čekal, že jí odnesu tu zbroj a ona mi to dá a čau. Ale očividně tady jdeme ještě pomoct. Tady s tím Griffem. Takže to ještě chvilinku potrvá. Typuju tak 10-15 minut. Potká ne tak šibko. Počkej, tohle se mi nějak nezdá, aby tady byla díra na tom mostě. To se mi nějak nezdá. Jo, ono je to takhle zastavený tou deskou, takže tam jde vidět, že tam je díra zdaleka, ale takhle, když tam přijdete, tak je to v pohodě. Tak, jdeme. Tak jsem tady. Kde je ta? Tu. Jesteš? Jak? Máš kvas? Mám. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący. Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja? Geralt! Skończyłam! Piękna. Wygląda bardzo profesjonalnie. Zapraszam, panie generale. Zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się. To jo. Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości. Pan generał raczy spojrzeć na moją. Co to ma znaczyć? Že ona vyrobila svůj vlastní zbroj a ta je lepší. Skutečným mistrem je tu Joana, nikoli Fergus. Dvojka asi? To Joana je mistrzynią płaterską, a nie Fergus. I zrobiła zbroje, żeby to udowodnić. Joana, co ty wyprawiasz na miłość bogów? Temeria to ciągle dziki kraj.
U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna. Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud? Masz rację, ja nie wierzę. Ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych. Ho, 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 jakie tłumy! Hej, ty tam! Włóż tę zbroję! Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć. To był rozkaz, nie prośba. Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć. To znajdź kogoś, kto da radę. Geralt, pomożesz? Zase? O, dobrze. Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję. Ubierajcie zbroję. Czekam na zewnątrz. Jasna cholera. Ježíš, ten vypadá, ten Geralt v té zbroji. Co bude jako? Pomoc vyzkoušet zbroj. Jo, on po mně bude střílet. No, ten velice rychle padl. No střílej. No, střílej. Vedle, kokote. To je dement. On to střelil vedle. A jako splněno, jo? Tak, blíže se, ale ta zbroja to šmelc. Vstaň, chce obejřet zbroje. Nawet się nie wgniotła. Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. Dziś tu zbroj nie trafił. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne? Jak słońce. Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi. Na mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu. Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw. Fakt. Dobrany był z nas duet. No, to leci rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta. Będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze. Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma. Ja sam wierzył. Wierzył sam ci co urobu. Wierzę w wirtuozerię rzemiosła, bo sam do niej dążę. Gdybyś nie wiedziała, co robisz, nie poprosiłabyś o legendarne narzędzia z Undvik i kwas archegryfa. Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni. Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego. To bys byla hodná. Tak, než ona dokončí tu zbroj, tak my uděláme poslední věc a to, že si vyzvedneme odměnu za toho Gryfa. Přesněji arci Gryfa. A to je... Královský gambit Gwint. Jo, to jsou zakázky totiž. Šelma z Tivína, záhada vražd z Ujezdci, to ne. Gryf z Vysočiny, to je ono. Tak, zaneseme trofej, ono to je hnedka tady. LOL. LOL. Tak to já jsem myslel, že to je dál. To zdával ty tu zakázku, nebo ty? Chceš obejřeť náš malý sklad tovarů různých? Zabil jsem toho arcigryfa. Podobno mieliście problémy s archegryfem. Ano, zabil kilku wioskových na północ od Wrońców. Ludzie přišli na skargę do barona i tyle lamentovali, že se zgodził nagrodę dać temu, co potwora ubije. Dobře się składa, bo przyda mi się parę koron. No jednak, co wiedźmin, to wiedźmin. Masz. Uczciwa płaca za uczciwą pracę. Dziękuję pięknie. Tak. Takže si počkáme pár dnů. Já teda budu meditovat tady pár dnů. Budeme meditovat. Vyzvedeme si zbroje a ukončíme epizodu. Tak, znova.
To, že ono to, on to není jeden den, ono je to víc dnů. A ještě jednou. A, no, Ciri musí být nadšená teďka, že ji nehledáme a čekáme tady na zbroj. A teďka už bys to snad mohla míti. Co ty na to? Vedlejší úkoly mistři zbrojíři. Vyzvedni si zbroj u Juány. No výborně. Geralt, mimo, že vpadłeš. Co mohu však jsem tady klečel 3 dny. Tak, ukaž mi, je, má zbroj hotová? Jak tam můj pancerz? Gotová. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu. Dzięki. Ile ci jestem winien? Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy. Dzięki. No jeszcze, aby za to z nieco chciała. Krasawico. A widzicie, level 27. Także jakąś dobu prostě budu mieć w inwentarzy. Ale co já ještě udělám je, že si opravím věci. Já si opravím věci, opravit vybavené, za to sende. A tady to dneska ukončíme, dámy a pánové. Tady to dneska ukončíme, příště se samozřejmě vrátíme na Skellige, protože nejdřív musíme splnit nějaký ty věci na Skellige, než bychom se mohli vrátit zpátky do Velenu. Takže, a pak samozřejmě tu máme ještě Kord Morhen a tak dál, sakra, spoiler, no to je jedno, vy jste si to určitě všimli, že když dám takhle mapu, tak je tady Kord Morhen. Příště se teda vrátíme na Skellige a co my příště uděláme, bude to, že my tak nějak nepůjdeme vůbec na Královský Gambit, ale uděláme si pravděpodobně raz, dva, tři vedlejšáky bychom mohli zvládnout. Pak tady máme aj nějaký zakázky. Já bych dal spíš teďka nějakou vedlejšákovou epizodu, pak bych dal nějaký zakázky a pak bych se vrhnul na ten Královský Gambit. My stejně máme všechny tady ty vedlejší úkoly na nízkém levelu, takže ono nebude potřeba kupovat vůbec nový meče nebo něco, tyhle nám bohatě postačí, až pojedeme ze Skellige pryč, tak si nějaký koupíme. Ale jak jsem říkal, tady to bude pro dnešek všechno. Já budu moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu taky moc rád, když se podíváte na ostatní moje videjka. Budu taky moc rád, když okomentujete tohle video. A čauec!